vás vážím a když jste mě o to poprosili, poprosili mě o to. Dobrý večer, pane. Prosím vás, můžete slést dolů z toho skurveného suru? Skurveného suru dřevěnýho? A? Ale neřekli jste dobrý večer, pane. Ale neslušno. Kdo vás děkoval? Kudanovu. Jo? Jmenem zákona mám jít dolů ze suru. A to existuje nějaký zákon? Ano. Cestu s dlužovami dolů, to neexistuje. Neexistuje. Můžu dělat komedie, to je demokracie. To je demokracie. To je demokracie. Není večer, to je večer. A co mám dělat? Jo? Bez mě nemohrám si ty intričky. Jo? Jo? Svém lidem. Jo? Čo má? Jo? Natáhnu si pepláky. Dobrý večer.